Lidi, já se omlouvám, jenže já bych se vás chtěl zeptat, jak se natáčí obrazovka? Dlouho to nevím. Chtěl se vás na to zeptat. Ježiš. A také se omlouvám velmi za to, že natáčím sebe, protože já jsem to zapomněl obrátit tu kameru. A tamhle, můžete vidět krásný slon. Náš dům. Jsme údajně a tady vidíte stůl, no málo. Ale já jsem se vlastně na spolu chtěl zjistit na tu obrazovku, nic se natáčí žádnou. To ví nikdo od začátku všechno. Takže pokud to víte, řekněte mi to a já vám budu za to opravdu hodně vděčný. To bude pro dnešní díl všechno. Ahoj.